Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD a předseda bezpečnostního výboru sněmovny, pan Radek Koten. Pane poslanče, přeji vám dobrý večer. Dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia. Dneska jste měli, nebo máte ještě schůzi poslanecké sněmovny, a mělo by být na programu také hlasování celé poslanecké sněmovny o vydání vaší poslankyně k paní Karli Maříkové za ten výrok na Facebooku, který podle mě nebyl nějak provokativní a nevyzýval k násilí. Jak to, už se o tom hlasovalo, nebo jak to tam probíhalo ohledně této otázky ve sněmovně dneska, pane poslanče? Tak co se týká jednání mandátového a imunitního výboru, tam všichni členové mandátového a imunitního výboru byli proti vydání Karly Maříkové. Všichni členové tedy hlasovali proti vydání Karly Maříkové. A byl tam i jeden takový poměrně zvláštní aspekt, a to ten, že vyšetřovatel a dozorující státní zástupce jim nestálo ani za to se dostavit do poslanecké sněmovny a ten svůj postoj obhájit. Vymlouvali se na nějakou karanténu a podobně. Takže alespoň posluchači vidí, jaká ta arogance moci je a jakým způsobem vlastně se chová i k poslanecké sněmovně, konkrétně k mandátovému a imunitnímu výboru. On to komentoval dokonce i pan Miroslav Kalousek, který to tedy okomentoval i na svém Twitteru a bylo to zhruba v tomto duchu. Počkejte, já vím, o tom jsme se posledně bavili, když jsme tady spolu měli pořad, že si mandátní a imunitní výbor pozval právě toho šéfa, toho vyšetřovacího oddělení a zároveň dozorujícího státního zástupce a oni tam si dovolí nepřijít do poslanecké sněmovny, když to vyzvou zákonodárci. Já si to nemůžu představit, jak to nemusí tam chodit, to oni nemusí poslouchat. No tak vzhledem k tomu stavu, který je, tak samozřejmě se na to vymluvili. Nicméně pokud sem mohou chodit poslanci a může sem chodit další personál, tak nevidím nejmenší důvod, aby tedy za zachování všech přísných bezpečnostních opatření tam přišel jak státní zástupce, který to dozoruje ten případ, tak i ten vyšetřovatel. Takže z mého pohledu to je naprostá výmluva, protože by jim skutečně neměli co relevantního říct, proč tedy naší poslankyně Karlu Maříkovou obvinují či nikoliv. Je celkem ještě zajímavý pohled, který se objevil na Facebooku Zdenka Ondráčka, kde je tedy poměrně vtipně popsáno, na jakou politickou objednávku to je. Jde to tedy z toho kraje Karly Maříkové, kde je i zastupitelskou krajskou. A jsou tam uvedena i jména, kdo podal trestní oznámení. Takže to je celkem pikantní a naprosto to vykazuje všechny znaky politické objednávky stíhání Karly Maříkové. Tak. Takže jste mi vzal další otázku. Já jsem se chtěl zeptat, jestli vám to nepřipomíná politické procesy z 50. let naprosto vykonstruovanými důvody. No, když se podíváme do těch 50. let, tak těch paralel, které tam vidíme, tak je poměrně dost. A já si nemyslím, že tady měly být stíháni za výroky, které tedy navíc už řekl nebo napsal někdo předtím rok, respektive dva roky, možná dokonce tři roky předtím, byly vytištěny dva články v Reflexu, kde tedy se tímto tématem zabýval i Jiří X. Doležel a ty titulky těch článků byly velmi, velmi podobné tomu, co napsala Karla Maříková na svůj Facebook. A tam se nedělo u pana Doležela nic? Ne, tady ne, tam samozřejmě nebyla politická objednávka. Takže ještě se zeptám, já se budu chtít potom spojit přes paní tajemnici s paní Maříkovou, že bych si ji pozval přímo, až to skončí všechno, do pořadu. Ale nejednalo se tam, to je moje další otázka, já vím, že budeme spekulovat, i tam nejste, nejednalo se tam o politický boj tam v tom kraji, co paní poslankyně taky působí v zastupitelstvu? Nebylo to tam o tamtuť? Jako... No, je to právě z krajského zastupitelstva, já samozřejmě o tom můžu pouze spekulovat, protože ty informace, které jsou v tom. Já o tom nemám informace
od těch lidí nebo od vyšetřovatele, to rozhodně ne. Ale je to zprostředkovaná informace, kterou jsem si přečetl na Facebooku a uvidíme, jak to dál bude probíhat, to vyšetřování. Každopádně já jsem podal dvě trestní oznámení v souvislosti s uvedením Karly Maříkové ve zprávě Ministerstva vnitra o extremismu, protože tam byly použity jaksi údaje, které jsou z předběžného řízení a jsou neveřejné. Samozřejmě, to je živý případ. Tak a podal jsem tedy dvě trestní oznámení. Jedno trestní oznámení šlo na Generální inspekci bezpečnostních sborů, aby tedy prošetřili, kdo tedy ty informace, které byly z přípravného řízení a byly neveřejné, předal Ministerstvu vnitra do té souhrnné zprávy. A to druhé trestní oznámení, to šlo přímo na Ministerstvo vnitra, na neznámého pachatele, protože někdo to musel do té zprávy o extremismu napsat. A s vědomím toho, že to jsou informace, které jsou z neveřejného předběžného řízení. A samozřejmě tady to už samo o sobě působí jako politická objednávka z nějakého důvodu. A další věcí je, že ani ve lhůtě 30 dní, ani ve lhůtě 60 dní na tato trestní oznámení, která byly podána a byly doručena do datových schránek i písemně, tak to mi nikdo neozval a nikdo nereagoval. Takže na mě to působí opravdu poměrně zvláštním dojmem z toho důvodu, že všichni hrají jakéhosi mrtvého brouka, jakože se jich to netýká a ani ta trestní oznámení, která jsou na ně podaná, tak se neřeší. Takže zítra budu psát dopisy na ta odpovědná místa, kterých se budu ptát, proč já, kdo jsem podal trestní oznámení, jsem nebyl informován o průběhu vyšetřování těch mých trestních oznámení. A myslíte si, že to je podle legislativy? Mně se stalo něco podobného, já jsem dával také trestní oznámení na člověka, který mi vyhrožoval kvůli vysílání na Svobodném rádiu smrtí a vůbec se mi ta policie neozvala s tím, že oni nemají povinnost, oni to odložili teda, ale to jsem tam potom volal. Mě to měli informovat. Mě neinformovali vůbec o ničem. No, tak aspoň vidíme, jak to tady velice dobře funguje. Já jsem probíral i s bývalými policisty, kteří působili jako vyšetřovatelé a bylo mě sděleno, že nikoli 60 dní, ale 30 dní mají na to, aby mě informovali, jak to mé trestní oznámení prošetřují a zda ho odložili nebo neodloží. A maximální doba si myslím, že tam je těch 60 dní. Maximálně. Tak jde. Zaprvé já bych vás poprosil, abyste hovořil na ten mikrofon na tom notebooku. Jak se otočíte hlavou, tak se ztrácíte. To je jenom taková technická. A za druhé, jak se díváte, zaprvé SPD a za druhé vy osobně, na to, že vláda ve velmi krátké časové lhůtě požádala opět o dalších 100 miliard navýšení státního dluhu. Jak je to dlouho, co to požádali o těch prvních navýšení na 200 a teďka už to má být 300. Proč? Já se obávám jedné věci, že jak si tady to žádání o to navýšení, já to chápu z jednoho prostého důvodu, že momentálně probíhá většina nákupů bez výběrových řízení. Chápu, že tady je poměrně velká spotřeba zdravotnického materiálu, roušek, respirátorů, rukavic a podobně, to všechno chápu. I ta distribuce něco stojí, protože hasičský záchranný sbor to vozí vozidly hasičského záchranného sboru, což jsou obvykle Tatry, které uvezou poměrně dost velký náklad. Na druhou stranu mají poměrně hodně kol, většinou to jsou šestikolová vozidla, potřebují pneumatiky, potřebují pohonné hmoty a tak dále. A to navýšení rozpočtu pravděpodobně bude i směrem k ministerstvu zdravotnictví, k ministerstvu vnitra, které tedy ty přepravy zajišťují. Nicméně musím říct, že tím, že nakupujeme bez výběrových řízení, tak bohužel nemáme naprosto žádnou kontrolu, za jaké ceny se nakupuje, jestli ta cena je skutečně to, co bychom chtěli, protože pokud se podíváme zpátky do nějakých článků, které vyšly, že například Ministerstvo zdravotnictví nakupuje od firmy, jejíž jednatel má na sebe
18 exekucí. Ano. Svoje bydliště má někde na městském úřadě Prahy 5 a za 310 milionů se této firmě nechá zakázka, která je přinejmenším diskutabilní, protože respirátory FFP2, které se dají nakoupit někde od 80 korun bez DPH do nějakých 150 korun bez DPH, tak tam se dokonce nakupovaly za 480 korun bez DPH. A to samo o sobě nebudí skutečně důvěru v to, že se skutečně jedná o rozumné nákupy. Takže mě jako daňového poplatníka skutečně zajímá, jestli všechny tyto nákupy, které jsou realizovány ve výjimečném stavu, jestli skutečně jsou nejlacinější, co můžeme udělat pro stát, anebo zda to jsou nějaké spekulativní nákupy. Já o tom můžu skutečně jenom spekulovat. To, co zjišťuji alespoň z nějakých veřejně dostupných zdrojů, které jsou tady dostupné a většinou čerpám z internetu, tak se ke mně dostávají takové informace, že chce ministerstvo vnitra prodloužit o 7 let jaksi spolupráci s firmou Matra. Je komunikační systém pro integrovaný záchranný systém, pro hasičský záchranný sbor a policie České republiky. Tento systém vznikl někdy v roce 1988 až 89 tady na tom přelomu, takže technologicky samozřejmě po celou dobu byl nějakým způsobem vylepšován, ale když se podíváme na to datum, kdy ten systém byl vyvinut, tak nás všechny v podstatě evokuje to jaksi takové to přesvědčení, že to je systém, který už je jakoby přežitý. Jo. A to výběrové řízení, alespoň to, co bylo napsané ve veřejně dostupných informacích, je to publikováno na internetu, tak mělo být údajně přes 3 miliardy až do roku, ta zakázka až do roku 2017, což je na dalších 7 let. V případě, že tady ta zakázka bude realizována v nouzovém stavu, nebude to tady moc nikdo napadnout to rozhodnutí a firma, přes kterou to bude realizováno, což je nějaká pražská firma, no tak 3,1 miliardy je poměrně dost velký finanční obnos na nějakou obnovu radiostanic, které jsou tedy buď přenosné nebo vestavné do automobilů. A další, co jsem se dočetl jaksi pod čarou, že ministerstvo vnitra, to jsem se tedy dočet na serveru auto.cz, že ministerstvo vnitra má zájem o nákup Godiaku, Karoku a Škody Skala a podobně a Fábí. Samozřejmě z jedné strany v pořádku, pokud to policejní záchranný sbor potřebuje. A na druhou stranu, pokud ten nákup bude realizován v případě nouzového stavu, tak to ve mně také vyvolává určité pochybnosti. Právě bych se rád vás zeptal. Já ten zákon o tom nouzovém stavu, se přiznám, neznám dokonale, jenom to, co jsem si přečetl, ale naivně jsem se domníval, pane poslanče, že v opatření vlády v nouzovém stavu, to znamená bez jakýchkoliv projednávání a výběrových řízení, by se mělo týkat jenom na materiál týkající se přesně toho důvodu nouzového stavu. A že by se nemělo týkat zaprvé něčeho úplně jiného, jako je nákup nějakých radiokomunikačních nebo telekomunikačních zařízení pro i záchranný systém, anebo dokonce vozidel, to se mi zdá opravdu přitažené za vlasy. Navíc to nesmí být nikým kontrolováno, jste říkal. To se proti tomu nedá nic dělat, potom tady nejsme v demokracii, i když je nouzový stav. Já bych úplně nerad spekuloval, jestli skutečně ty nákupy se tam dějí nebo nedějí. I tady v těch ostatních věcech, ale vycházím samozřejmě z toho, co jsem se dočetl na internetu, protože samozřejmě to, co se řeší na krizovém štábu, my jsme si jako bezpečnostní výbor vyžádali zápisy z krizových štábů. Ty první zápisy z krizového štábu nám chodily zhruba ze 14-denním zpožděním. A nyní mohu říct, že jak si z těch krizových štábů a přitom jako výbor pro bezpečnost jsme to uložili jako úkol ministerstvu vnitra, aby z krizových štábů nás informovalo s formou zápisů všechny členy bezpečnostního výboru, tak ani na upozornění bohužel
Nemáme žádnou odezvu, takže z mého pohledu je to velmi špatně a ty informace skutečně nemáme a řekl bych, že tak nějak ministerstvo vnitra to bere na poměrně lehkou váhu tím, že neinformuje Bezpečnostní výbor Poslanecké sněmovny České republiky. A dělá si, co chce v podstatě, využívají tohohle toho? Protože... No, já bych řekl, spíš zneužívají, ale... Zneužívají, ano. Jako momentálně tady v tomto stavu není nějaká vyšší páka, která by je donutila, aby nám to skutečně poskytovala. Já si myslím, že jakmile krizový stav skončí, na což se samozřejmě nikdo z těch ministrů úplně netěší, tak budeme muset spustit nějaké hlubší kontrolní mechanismy a budeme se muset zabývat o ty jednotlivé nákupy tak, jak proběhly a jestli to bylo skutečně potřeba, nebo to nebylo skutečně potřeba. Jo? Zrovna v tuhle tu dobu. Zeptám se jinak. Tam dneska se taky mělo projednávat to prodloužení toho nouzového stavu a těch opatření omezujících normální život. Jak se na to dívá SPD a jak se na to díváte vy osobně? Taková podotázka. Nezdá se vám, pane poslanče, že některé ty nařízení teď v nadcházejícím teplém počasí ztrácejí smysl a dávají jenom možnost policii, která dostala výjimečné pravomoce, tak... že to přispělo k tomu, aby ta policie toho až zneužívala. Uvedu když tak konkrétní případ. Já jsem dostal e-mail, že šli starší manželé po ulici, měli roušky, zašli do parku, kde nikde nikdo nebyl, sundali si roušky a přijeli tam policajti a vyhrožovali jim 10 000 pokuta. My jsme samozřejmě byli tady proti tomu rozšíření zákona, protože ten stávající zákon nechával v podstatě ty policisty rozhodovat do nějakých 2 000 pokuty na místě s tím, že potom, pokud tehdy s tím stávajícím zákonem ten člověk s tím nesouhlasil, tak to šlo do správního řízení. Ano. V současnosti policie tedy dostala pravomoc ukládat pokuty až do 10 000 korun. Nicméně v případě, že s tím ten člověk nebude souhlasit, tak to bude stejně do správního řízení. A ten původní motiv, což policie chtěla, aby měli jaksi vyšší váhu a aby mohli tady proti těm lidem, aby měli nějaký motivační prostředek pro to, aby ti lidé je poslouchali, tak chtěli zvýšit tedy tu pokutu. Nicméně míjí se to účinkem, protože ti lidé, kteří tu pokutu na místě nechtějí zaplatit, ať je vysoká jakkoliv 500 korun, 2 000 korun nebo 10 000 korun, tak půjdou stejně do správního řízení a v tom správním řízení to dopadne úplně stejně, jako kdyby ten krizový zákon do těch 10 000 korun neplatil. Takže z mého pohledu to byla naprostá zbytečnost. Nevím, jestli to bylo politické rozhodnutí nebo nějaké jiné rozhodnutí. Nicméně já si myslím, že každé opatření, které, a nemyslím tím tady pokuty, ale každé opatření, které bude smysluplné a ochrání nějakým způsobem zdraví a životy našich spoluobčanů, tak má smysl. Na druhou stranu, abychom zde dělali výjimečný stav pouze z důvodu, že potřebujeme uskutečnit nějaké nákupy a budeme to protahovat prostě, dokud ty nákupy jaksi neuskutečníme. Hmm. A budeme zbytečně tady držet republiku nějakým způsobem v šachu. Já si myslím, že máme tady poměrně zdatné epidemiology, lékaře a podobně. A ti by měli především rozhodnout, dokdy ta opatření mají platit. Já alespoň, co sleduji poslední dobou, ty statistiky, které jsou, tak jsou samozřejmě povzbudivé. Co se týká těch třeba nemocných, které tady sice máme nemocné, kteří tu chorobu nějakým způsobem prodělali, máme tady tedy statistiku i mrtvých. Nicméně, když se podíváte na statistiku, kolik ve všech řetězcích, které prodávají potraviny a v těch řetězcích, kde tedy byli jaksi přítomní v těch obchodech, prodávali, vybalovali zboží a tak dále,
tak za celou tu dobu toho výjimečného stavu se nakazily 3 pracovnice všech řetězců v celé České republice. A když se to vyšetřovalo, kde se nakazili, tak se nakazili od rodinných příslušníků, nikoli v obchodě, anebo byli v Itálii lyžovat. Takže já osobně už tady tu statistiku má pro mě nějakou vypovídající hodnotu, a to tu, že v obchodě jako takovém, i když jsme tam byli v těch frontách, nakupovali jsme si něco k jídlu, tak už jenom vycházím z toho, že když jsme nosili roušky, tak jsme nenakazili ani pokladní, ani jsme se nenakazali od nikoho v těch obchodech. To už beru za nějakou takovou jakoby bernou minci. A samozřejmě ti lidé, jak od rána do večera poslouchají v televizi, co mají dělat, co nemají dělat, tak samozřejmě každý zpřísnil i nějakou tu osobní opatrnost. To znamená, že každých 10 minut si pomalej každý stříká ruce dezinfekčním prostředkem, zběhem nebo na nějaké jiné bázi a nosí roušku a chová se odpovědně. Takže z tohoto pohledu si myslím, že jsme tu nákazu v podstatě zvládli velice dobře. Oproti ostatním státům, kterým jsou okolo nás, tak bych řekl, že opravdu na vysoké úrovni, a to díky tomu, že spousta lidí šila roušky doma, dávali to svým spoluobčanům. Já si myslím, že se zvedla taková ta klasická vlna té sounáležitosti a že konečně lidé se přestali zajímat jenom o sebe. To si myslím, že na tom bylo asi to nejdůležitější, a to, jakým způsobem se šily a distribuovaly roušky, když stát selhal fatálně, protože to, že budou potřeba nějaké roušky. Víte, tady jsou financovány a řízeny nemocnice manažerským způsobem. To znamená, na sklad si beru to, co budu potřebovat v příštím měsíci, dál nedohlédnu. Ale nikdo z těch manažerů nepočítal, že ta situace ohledně dodávek roušek, dodávek zdravotnického materiálu i nějakých medicamentů, protože my tady nemáme nějakou rozsáhlou výrobu tady těch věcí, většina věcí se sem dovážela z Číny. A v případě, že vznikla taková potřeba, tak najednou nebylo nic a vláda musela nějakým způsobem odpovídajícím reagovat. Ale to už bylo v době, kdy všechny ty zdravotnické věci potřebovala celá Evropa, a potom už se to skutečně řešilo za úplně jiné ceny, dělali se letecké mosty a tak dále, které stojí taky peníze. A tady z toho pohledu vidím, že vláda vlastně selhala, že se na to nepřipravila dopředu. Protože myslím si, že nějaké predikce o nákaze i v ostatních státech musela mít. A mohla se na to připravit minimálně o měsíc dříve. To vidím jako velkou chybu. Ano, protože koncem prosince už z Číny, z toho Wuhanu, vyšly informace o tom, že to je nákaza toho koronaviru, a dalo se předpokládat, že se to bude rozšiřovat, a taky se to rozšířilo do celého světa. Zeptám se ještě jinak, vy jste předseda Bezpečnostního výboru sněmovny. Zabývala se taky tento výbor sněmovny, se zabýval se taky problémem nakažení, já řeknu to ošklivé slovo, promoření osad nebo řekněme vyloučených lokalit. Teďka vycházím ze zkušenosti vedle ze sousedního Slovenska, kde mají tragickou, řekl bych, promořenost nákazou koronavirem v těch cikánských obcích nebo těch cikánských sídlištích. Pane poslanče, zabýval se někdo také tím, že by testoval lidi v těch známých městech, kde žije tyto komunity větší množství, například Ostrava, Kladno, Ústí nad Labem, jak jsou na tom oni? A vycházím i z toho, že největší promořenost tím koronavirem třeba ve Švédsku, ve Francii, mají právě, jsou mezi těmi komunitami těch imigrantů. Zabývala se tím někdo z toho krizového štábu nebo někdo z těch epidemiologů? Já bohužel, jak jsem vám již říkal, tak my bychom velice rádi měli ty zápisy z krizového štábu, co se tam probírá a co se tam řeší. Já některé náměty přes člena krizového štábu tam samozřejmě posílám.
Nicméně my jsme měli na předposledním bezpečnostním výboru hlavní hygieničku tehdejší, která nám tam tedy podávala nějakou zprávu ohledně koronaviru, ale to bylo ještě v době, kdy tady nebyly téměř žádní nakažení a ta situace vypadala úplně jinak. Jo. Tady nebyly, to bylo ještě, si myslím, před koncem března. Před koncem února dokonce. Bylo ještě před koncem února. A to jsme tady ještě neměli žádného nakaženého, takže hygienička to vnímala jako tak, že se nás to absolutně vůbec netýká a vlastně potom po příjezdu lidí z dovolené z Itálie se ta situace diametrálně odlišila. Na druhou stranu to se týká například problému Slovenska, že tam mají v těch osadách poměrně velký výskyt případů. Víte, já jsem na východním Slovensku byl, tam v okolí Prešova a okolo Dukly a tak. Byl jsem tam v loňském roce na podzim ohledně východní hranice s Ukrajinou, aby jsme se tam podívali na zabezpečení ženyně technické, jakým způsobem probíhá chránění nebo ochrana té nejvýchodnější části šengenského prostoru. Ano. A když jsem viděl, já tomu nemůžu říkat ani snad vesnice, ale ta geta, která tam byly v okolí, rozeseta tam po těch polích, tak já si myslím, že ty vyloučené lokality, které jsou u nás, abych to neřekl nějak jako úplně špatně nebo pejorativně, ale ty jsou ještě naprosto luxusním bydlením proti tomu, co mají na Slovensku. Bez tekoucí vody a tak dále, bez sociálních zařízení. Takže já osobně se ani nedivím, že ta nákaza se na tom Slovensku v těch getech takovýmto způsobem rozšířila. My jsme měli poměrně velké štěstí, když si vezmete, že 30 tisíc českých občanů bylo lyžovat v Itálii, v těch regionech nebo v Rakousku, které jsou tady postiženy koronavirem nejvíce, tak těch 7 tisíc nakažených v poměru počtu návštěvníků italských hor bych řekl, že je naprosto zázračná. Pan hlavní epidemiolog Primula odhadoval počet nakažených koronavirem někde v tuto dobu někde na 15 až 17 tisíc. To číslo je daleko nižší naštěstí a ten černý scénář italský se naštěstí u nás nějakým způsobem neprojevil, ale já jsem za to velmi rád. A myslím si, že i občané této republiky nakonec kvitovali i to, že díky těm opatřením, řekl bych drakonický opatřením, se to tady nerozšířilo, ale v té současné době opravdu je čas i kvůli tomu, že spousta živnostníků a drobných podnikatelů skutečně ty prostředky nemá. A pokud je nějaká malá firma má platit zaměstnance, tak skutečně nemá z čeho, protože pokud ta firma nic nevytváří momentálně měsíc a půl, tak skutečně ta opatření je neskutečným způsobem likvidují finančně. A jako já si to nedokážu ani představit, jak obrovský zásah to je vlastně do ekonomiky těch jednotlivých samostatně výdělečně činných lidí, protože musí platit nájmy, musí platit jídlo pro děti, musí zabezpečovat nějakým způsobem teďka doma výuku dětí a je to skutečně práce na plný úvazek, ale bohužel žádný příjem ty rodiny nemají. A pokud jsme se dívali na statistiku těch opatření, co vydala vláda, to znamená pomoc živnostníkům a nějakým firmám, tak obvykle na to dosáhnou větší firmy, které mají někoho, kdo to dobře napíše, kdo tam neudělá žádné chyby, ale ta adresná pomoc k těm drobným živnostníkům, k holičům, ke kadeřnictvím, pedikéři, manikéři, prostě cokoliv, tak tam je to opravdu naprosto tragická situace. A já už osobně bych tedy pro nějaké další prodlužování toho stavu bez toho, aniž by ty služby fungovaly, nevím. V současnosti je venku teplo, svítí sluníčko, to znamená ty podmínky pro šíření koronaviru se pomalu, ale jistě zvrátí ve prospěch toho, že to sluníčko to bude dezinfikovat a bude to velice podobné jako s nějakou chřipkovou epidemií. Alespoň tedy doufám, nejsem epidemiolog, ale já mám jenom strach, aby nedocházelo ke zbytečnému prodlužování toho stavu a té agonie těch drobných, malých podnikatelů.
My na jedné straně jsme schopni odevřít velké hobbymarkety, kde se pohybovaly stovky až tisíce lidí na jedno. Ano. A na druhou stranu nejsme schopni odevřít malou provozovnu, která má, dejme tomu, 200 metrů čtverečních, ale chodí tam nakupovat zároveň dva nebo tři lidé. Jo. To mně připadá naprosto neadekvátní, nepochopitelné. To samé třeba chodí mi spousta e-mailů od pronajímatelů rekreačních objektů. Někdo má prostě chalupu na vesnici, chce to pronajímat, pokud tam nejezdí sám. Pronajme to třeba jedné nebo dvou rodinám, které spolu žijí například v jednom rodinném domě, normálně, a chtěli by třeba vyjet, nebo žijou někde v bytě, v jednom paneláku. Všichni byli měsíc v karanténě, to znamená, že nikdo z nich není pozitivní. A teďka by chtěli vyjet tedy konečně si odpočinout někde do přírody, na nějakou chalupu, a nemohou, protože pronajímatelé těchto rekreačních objektů jim to nemohou pronajmout. Vidíte v tom nějakou logiku? Já v tom logiku nevidím. Na druhou stranu, pane poslanče, zase jsem četl spoustu případů opačných, že lidi na vesnicích nadávají těm Pražákům, kteří přijedou na svou chalupu nebo chatu na ten venkov, a ti lidé v té vesnici, která není naprosto vůbec zasažená, tam není jediný případ nakaženého koronavirem, teďka mluvím o jednom konkrétním případě, který se mi dostal do rukou, tak oni na ty Pražáky nevraží a říkají, ať si jedou domů, ať nezatáhnou ten koronavirus i k ním na vesnici. Takže to je zase druhý pohled z druhé strany, protože tento stav je opravdu velmi těžký pro lidi. Ale k jiné věci, pane poslanče, já jsem četl návrhy, původně chtěla vláda Andrej Babiš prodloužit tyto drakonické předpisy a nařízení až do 11. května. To se mu nepodařilo, ale teď jsem zase slyšel, a proto se na to ptám, že se má některé to rozvolňování, že bude postupné. To znamená, některé ty teďka uzavřené provozovny se budou otevírat někdy až do 8. června. Zeptám se vás, jak se na to díváte vy osobně a SPD, když sám jste říkal, mnohdy to jde proti logice a proti vůbec smyslu. No, já se na to dívám úplně jednoduše a pragmaticky. Určitě jste si všiml, že se otevřely autosalony, autobazary, autoopravny. Některé ty autoopravny, které měly méně mechaniků a byly menší, tak byly otevřeny samozřejmě přes celou tu krizi, protože je nepředstavitelné jezdit autem, které není v technickém stavu nebo je v nějaké poruše nebo bez brzd a podobně. Tak některé ty autoservisy fungovaly, ale nefungovaly autosalony. To se v současnosti změnilo. Ale dá se říct, že pokud uděláte taková opatření, to znamená například ve vozidle, které prodáváte, bude puštěn, já nevím, půl hodiny, záleží samozřejmě na metrech krychlových vzduchu, které tam jsou, ale bude tam puštěn ionizátor v těch provozovnách, kde se budou zvukovat lidé, tak přes noc tam bude puštěný dezinfekční ionizátor, který zabezpečí, že veškeré viry a bakterie tam budou vyhubeny ozónem. Tak pokud se nastaví dobré opatření, tak nevidím problém, aby se to rozvolnilo daleko více. My samozřejmě tady balancujeme na poměrně úzké hraně mezi nějakou nákazou a mezi ochranou obyvatelstva před koronavirem. Z mého pohledu populace v této době je tak neskutečným způsobem zmasírovaná a šílená. Už jenom, když slyší koronavirus, tak všichni prostě vidí ty tisícovky a miliony rakví po celém světě, ale já opravdu netuším, protože nejsem epidemiolog, netuším, jak velké nebezpečí hrozí, protože já vycházím z toho, že za celou dobu této krize se v obchodech, jako je Lidl, Kaufland, kde denně projdou tisíce lidí, takže se nenakazila přímo v tom obchodě jediná pokladní. Ano, ano, ano. Nebo
jediná pracovnice, která tam vybaluje zboží. A z toho bych vycházel. To znamená, ty provozovny, které nějakým způsobem mohou fungovat, nemáte dneska jak si koupit boty, obuv a další věci. A my pokud to budeme pořád blokovat, tak za prvé bude narůstat obrovská ekonomická ztráta. A za druhé v případě, že v potravinách za celou dobu té krize se nenakazila jediná prodavačka, proč by to mělo být jinak v prodejně s obuví nebo v prodejně, kde budou prodávat oblečení a podobně. Pokud se dodrží veškeré hygienické předpisy, a já bych byl pro, aby ve všech řetězcích a ve všech prodejnách byly ionizátory, které mohou být zapnuty celou noc. A ve chvíli, kdy tam přijdou zákazníci, tak dejme tomu hodinu, dvě, aby došlo k odvětrání ozónu, tak se to vypne, může to být puštěné na automat. A ty prodejny budou bezpečné. Tak nevidím důvod, proč by se ty služby, které a prodejny, které mohou fungovat za určitých bezpečnostních opatření, tak proč by se to neodevřelo? Nejsem samozřejmě pro nějaké zlukování po desítkách, stovkách a tisících lidech, ale na druhou stranu, pokud se podíváme skutečně na ty potraviny, v jakém režimu fungovaly, jaké tam byly fronty, jak tam lidi nakupovali zboží a přitom za celou dobu tam nedošlo přímo lokálně v té prodejně k nákaze prodavačky, tak pro mě už to má jakousi vypovídající hodnotu, protože ta prodavačka byla chráněná, měla minimálně roušku, měla rukavice, i když ne od začátku, ale dá se těmito opatřeními otevřít podle mého soudu, alespoň selským rozumem, daleko více provozovat. Ano, ještě navíc teďka tam dávají ty štíty plexisklové před každou tu pokladnu, takže ten, a přesto mají ještě ty roušky a rukavice. Máte pravdu, já jsem taky četl, že tam nedošlo k jedinému nakažení přímo v prodejně. Další věc, která mě trošičku tady u toho zaráží. Nedávno já jsem byl veliký fanda, nebo jsem pořád, Spiritual Quintetu a teď jeden ze zakladatelů zemřel. Zemřel proto, že dostal zánět zubu a protože zubaři kvůli koronaviru nefungují, tak on dostal sepsi, už byl starší pán, na tu sepsi celkového organismu, ze zánětu zubu zemřel. Pane poslanče, jak to mají dělat lidi? Bolest zubů je jedna z nejhorších bolestí v životě, každý jsme to jednou zažil. Jak to mají teďka dělat za A ti pacienti a za B ti zubaři? Protože ty snad taky nefungují teďka. No, já jsem byl shodou okolností na kontrole u mého nového zubaře na Vysočině. A musím říct, že v podstatě ten lékař mi dal podepsat papír, kde se mě tady ptal, jestli jsem nebyl v Itálii na dovolené a podobně. Samozřejmě za bezpečnostních opatření, které ty zubaři používali už ještě před koronavirem, to znamená, že měl štít. Ano. Měl respirátor, klasickou tu roušku, tu, jak tady nosíme teďka ve sněmovně. A v podstatě jednal se mnou dopředu, jako kdybych infekční byl. Bez problémů mi udělal zákrok na té kontrole, udělal mi rentgeny a samozřejmě všechno po mně vydezinfikoval. Takže z mého pohledu není momentálně důvod, aby zubní specialisté neposkytovali tady tu péči. On každý v podstatě čeká na to, jestli stát mu dá roušky nebo nedá. Vím, že tady byla situace, kdy se ty roušky skutečně nedaly koupit, což bylo samozřejmě velmi špatně. V současné době si myslím, že už respirátory a tady ten zdravotnický materiál se koupit dá. Takže já bych skutečně uvítal, pokud by specialisté už nyní začali léčit pacienty s jejich běžnými problémy a aby se neopakovaly takovéto smutné příběhy, jako jste mi tady říkal, se Spiritual Quintetem. Já jsem to zachytil, tu informaci, bylo mi to velmi líto. Pan Tichota, ano, nebo Vančura, teďka nevím. No, byl to jeden ze zakladatelů Spiritual Quintetu. Myslím, že to byl. Prosím? Pan Vančura, že to byl. Vančura. Ano, Vančura, Tichota, bude dlouho živej. Ano. Teďka. Pan Vančura, další věc, která by mě zajímala, Tomio Okamura ve svém pravidelném facebookovém profilu tam dává informace,
tak tvrdil, ne tvrdil, uznamoval, že SPD podalo návrh, jak, když se prohlubuje tedy ta začínající ohromná celosvětová finanční krize, a to si musíme připustit, že to tady začíná, že to tady bude a bude to ošklivý, tak když se zadlužuje stát takovým strašným způsobem, takže by měl taky škrtat a vyjmenoval tam zbytné věci, které by stát nemusel platit, například 6 miliard inkluze, ta se neosvědčila. Nadávají na to naprosto všichni. Další věc, 14,5 miliardy nákup nepotřebných a zastaralých vrtulníků ze Spojených států. Další věci jsou, no, spočítal toho hodně, vyplácení peněz politickým neziskovkám, které jdou proti vládě. V podstatě pan předseda to spočítal na 100 miliard korun, tu úsporu. Já se ptám, jaká reakce na tento návrh SPD ve sněmovně byla, jestli se o tom aspoň vedl nějaká debata, anebo jestli to rovnou smetli ze stolu, aniž by se o tom poslanci bavili. Víte, tady ty všechny kroky, které my navrhujeme, tak jsou, jak bych to řekl, nepopulární, protože neziskových organizací se bojí v podstatě vláda celá, pokud už vyloženě nepodporuje, tak se jich minimálně bojí. My jsme podali, já už jsem to tady na Svobodném rádiu říkal, podali jsme jednoduchý návrh, kdy u těch politických neziskovek, nemyslím tím dobrovolné hasiče nebo nějaké další organizace, které pomáhají přímo adresně lidem u nás v České republice, ale jednalo se o takové ty neziskové organizace typu Člověk v tísni a Lékaři bez hranic a podobně, které stávají na svoje politické neziskovky peníze ze zahraničí, mimo jiné, nejenom od nás, ale i ze zahraničí, tak my jsme chtěli, aby tyto organizace měly transparentní účty. To nám bylo asi za 12 dní od podání toho návrhu, šlo to do vlády a vláda to zamítla s odůvodněním, že bráníme volnému kapitálu po Evropské unii. A to proto, že my jsme nechtěli, aby někdo ty peníze skládal v České republice ze zahraničí hotovosti, to znamená, že se teďka můžou eura a dolary nosit v taškách igelitových, teda, pokud bychom to obrátili. A zrovna tak jsme chtěli, aby lidé se mohli podívat transparentně, protože pokud mají ty politické neziskovky typu Milion chvilek pro demokracii, tak abychom se mohli podívat na ty účty, kam chodí peníze ze zahraničí, abychom věděli, kdo je vlastně podporuje a kdo je platí. To tedy bylo zamítnuto. My bychom šli klidně ještě dál, aby se ty peníze seškrkaly těmto neziskovým organizacím, které nepomáhají v České republice, pomáhají vlastně zahraničí, anebo zde mají nějaký politický motiv, buď rozvracení našeho státního zřízení, nebo vyzývání k pádu vlády a podobně, což už tady probíhalo v minulosti. Naplňuje to zákoníku, ale jak jsme zjistili, tak nikdo s tím nechce nic dělat, buď to se bojí, anebo to podporuje. Takže z našeho pohledu by se škrtání těch peněz, které jsou tady pro ty neziskové organizace, které pracují proti našemu státu, tak by byly naprosto logickým krokem. Potom tam jsou i nějaké další věci, jako jsou dividendy pro, ano. Pro zahraniční firmy. Teď si představte modelový případ, že máte firmu, která má sídlo v daňových rájích a vy jim tam posíláte úplně v klidu dividendy. Připadá vám to normální? No právě. To přece není normální. A my dáváme daňový prázdniny, pokud tady ty firmy mají nějakou firmu, založí to, zaměstnají tady lidi, tak my nakonec ještě dáme nějaký daňový prázdniny, aby nám tady nevedli vůbec. To je postavený na hlavu. A my se tímto způsobem zbavujeme minimálně 300 miliard každý rok odchází do zahraničí. Tím, že ty korporace velké nezdaňujeme, dividendy nezdaňujeme, nezdaňujeme Google, nezdaňujeme Facebook, nezdaňujeme nikoho. To jsme ale rozhazovační, co? To mi povídejte, to jsme rozhazovační. Co říkáte na to, že třeba v Polsku a v Maďarsku je rozhodnuto, že teďka si nejsem jistý, jestli na Slovensku, ale v Polsku a Maďarsku určitě,
že žádné firmy, které neplatí v Polsku peníze, daně, nedostanou státní podporu v tom nouzovém výjimečném stavu. U nás jsem nic takového nezaznamenal od vlády, zatím jsem to nečetl. Možná, že se mýlím, že to bylo, tak se ptám vás, jestli o tom náhodou nevíte něco. Já si myslím, že to je naprosto logický krok a kdo tady neplatí daně, tak nemá naprosto právo na nějakou podporu v té krizi. Já jsem měl informace ještě na přelomu prosince a ledna ohledně automobilového průmyslu, že dojde k útlumu a to tady ještě žádný koronavir nebyl. Nicméně myslím si, že koncernu Volkswagen se tato koronavirová krize poměrně dobře hodila, protože jednak na jedné straně mají poměrně velké náklady ještě z Dieselgate, tam se platili skutečně, myslím si, miliardy dolarů těm poškozeným, kterým to čudilo víc, než když bych to teda zlehčil a jak si dělali větší uhlíkovou nebo NOx stopu, než tedy deklaroval výrobce a samozřejmě za to pořádně zaplatil. Na druhou stranu to, že Volkswagen už před koncem roku 2019 zmrazil vývoj nového Superbu a nového Passatu, tak už to samo o sobě bylo poměrně zajímavé, protože vypadalo to, že jaksi v prodeji aut konjunktura, nebo aspoň před koncem roku se to také jevilo, ale myslím si, že Volkswagen už měl jiné údaje globální a že mu to přišlo poměrně vod. To znamená, bylo pro něj i to vyhlášení toho nouzového stavu a přerušení výroby takovým nějakým celkem dobrým východiskem na to přerušení výroby, protože těch automobilů, které mají vyrobeny na sklad, tak alespoň když se obnoví prodej, tak si myslím, že nějakou dobu z těch vyrobených aut budou moci žít a až se obnoví výroba, tak jim to přijde jenom k duchu. Další oblast. Vy jako předseda bezpečnostního výboru sněmovny, jestli pak jste se také zabývali bezpečnostním rizikem pro občany České republiky, když se sem doveze bez karantény 596, myslím, necelých 600 zahraničních pracovníků do firmy Unipetrol na tu plánovanou odstávku. Už jsou tady některé a přivážejí to každým dnem. Občané z těchto měst se bouří, mají strach, protože já teda nevím, jestli byli všichni testováni na koronavir, ale každopádně ti lidé přicházejí, protože jsem se dočetl, že tam mají být odborníci jak z Polska, tak ze Slovenska, ale i ze zemí, třeba z Francie a Německa. Tak jak to vnímá bezpečnostní výbor? Hovořili jste o tom jako o bezpečnostním riziku pro Českou republiku, tento dovoz v době, kdy jsou zavřené hranice, nesmí se tam ani sem a oni sem přivezou 600 lidí zvenčí bez karantény? On to navrhoval náš pan Tomio Okamura, to navrhoval jako bod, dokonce interpeloval a tady ten problém samozřejmě už komunikoval na plén poslanecké sněmovny. My to vnímáme samozřejmě jako velké nebezpečí. Dneska to, myslím, i zmínil na tiskové konferenci krátce a dá se říct, že všechny ty výstupy, které se u nás setkávají přímo na klubu, tak my to se snažíme okamžitě komunikovat. Nicméně, co se týká bezpečnostního výboru, tak my jsme spíš zaměřeni na bezpečnostní složky státu. A tady ta zdravotní rizika, které jsou, tak to spíš řeší zdravotní výbor, ale v tom nouzovém stavu bohužel rozhoduje hlavně krizový štáb pod vedením pana Máčka a pana hlavního hygienika a pana tedy epidemiologa, pana Primuly. A ta opatření by měly tedy řešit přednostně oni, protože pokud je takové nebezpečí, tak by to měli skutečně zajistit tak, aby tam nedošlo k nějaké nákaze. Nicméně my jsme tady na ten problém upozorňoval na něj přímo Tomio Okamura a doufejme, že nějakým způsobem se to vyřeší tak, aby tam nedošlo k nějakému zavlečení nákazy a aby ti lidé opravdu tam byli v bezpečí z těch přilehlých lokalit. Pane poslanče, SPD navrhovalo jako člena toho krizového štábu
pana plukovníka Vícha, který se tím ve své profesi zabýval jako odborností a nebyl tam do toho odhlasován, nebo já nevím, kdo to tam vybíral, ty členy krizového štábu, tak tady byl člověk, který se s tím profesně v armádě zabýval, těmi masovými záležitostmi, nebyl tam vzaný, ale na druhou stranu tam byl vzatý nějaký zubař Šmucler. Není tam zase jenom politická objednávka, aby se SPD opravdu eliminovala ve všech směrech? No, tak dalo se to očekávat, protože SPD není úplně populární. Já sice proti panu ministrovi vnitra osobně nic nemám, nicméně každý jsme tady v nějakém dresu a nemyslím si, že dres SPD koresponduje nějak výrazně s dresem ČSSD, takže tady máte poměrně dobrou odpověď. A co se týká našeho Radka Vícha, tak to je skutečně odborník, dělal krizové řízení na své pozici, kde byl u armády. Je to odborník na slovo vzatý, který má naprosto obrovský přehled, navíc tedy i v mezinárodních složkách. A z mého pohledu to bylo ryze politické rozhodnutí, aby tam nebyl zástupce SPD a aby my jsme neměli informace přímo z krizového štábu. To je pro mě poměrně jednoduché vysvětlení. Zeptám se jinak, žijeme tedy v opravdu demokratickém státu? A nebo to je jenom taková fanglička? Teď nemluvím o tom nouzovém stavu, protože nouzový stav to je jasná totalita, ale před tím nouzovým stavem a potom, neobáváte se, že ty pravomoce, které dostala policie, takže se tam nějakým způsobem prodlouží a že se jim to už nechá na furt? No, já bych byl samozřejmě nerad, aby se tady z toho stával nějaký policejní stát. To bychom asi nikdo nechtěli, abychom vraceli někde před roku 89 a aby se tady lidi báli státní bezpečnosti a podobně. To skutečně by si nikdo z nás nechtěl. Já bych byl velice rád, pokud by státní zastupitelství a policie přestala vymýšlet takovéto kauzy. Tady na jedné straně se vyhrožuje Rusku válkou a Lavrovovi smrtí, že bude pověšen a podobně, až se ta válka vyhraje. Já vím, že to jsou psychopatické chiméry nemocných jedinců, nicméně i jejich hlas je jaksi slyšet a je jim dopřáváno. A běží na nich několik trestních oznámení, vyhrožování smrtí prezidentovi, vyhrožování smrtí Zdenku Ondráčkovi a tak dále a tak dále. To si myslím, že je naprosto neutěšený stav a že takovýmto způsobem bychom tady se k sobě skutečně neměli chovat. Měli bychom řešit hlavně to, aby... A proto jsme tady zvoleni tedy, jo. Abychom nějakým způsobem ulehčili našim občanům, kteří nás volili. Ulehčili život a nikoliv, aby ty poslanci jim ho komplikovali. My tady neustále implementujeme nějaké evropské vyhlášky, příkazy, směrnice, které by tady nikdo nikdy z poslanců snad ani nemohl myslet vážně nebo nemohl je vůbec vymyslet. To jsou skutečně výplody korých mozků, kteří žijí skutečně naprosto mimo realitu. Protože to, co k nám jde z Evropské unie, ty směrnice, to skutečně nemá se zdravým rozumem nic společného. Evropská unie, což jsme si v současné době a v té době té krize, tak jsme si všichni uvědomili, že Evropská unie nám nepomůže. Naopak některými státy dochází k zadržování našich zdravotních pomůcek. Přes ty státy se k nám ty zdravotní pomůcky nedostanou. Jak se pořád říká, že musíme být solidární a podobně, no tak to jsme si vyzkoušeli přesně v době koronavirové krize. Víme všichni, kdo pomáhal, které státy pomáhali i v době krize, i když měli doma u sebe problém, tak kdo pomáhal v Itálii, kdo pomáhal v ostatních státech. My jsme potom v poslední řadě teda také pomáhali, že jsme posílali nějaké zdravotní prostředky do různých států. Ale to hlavní, ta hlavní zpráva je, že v podstatě Evropská unie nám nijak
řešením naší krize nepomohla. Naopak ještě nám tady pomaly dávala výtky, že chceme zavírat hranice, že nedodržujeme schengenská pravidla, že tady někoho chceme zastavovat a podobně. Na druhou stranu se ukázalo, že ta naše opatření, ať to udělalo Slovensko, Maďarsko, my nebo Polsko, tak naopak byla ty opatření velmi efektivní. I když třeba nákup těch zdravotních pomůcek byl s velkým zpožděním, nakonec se to podařilo tedy zajistit. A já bych byl skutečně nerad, abychom to tak nechali. My jsme si vyzkoušeli naprosto perfektně, že Evropská unie v době krize nepomáhá, spíše škodí. A dnes Tomio Okamura, a dokonce to říkali na tiskové konferenci a potom se to snažil zařadit jako bod na plénu poslanecké sněmovny, to znamená referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie. Protože finančně si myslím, že jsme si vyzkoušeli, že bychom to dali, navíc ty pětileté výhledy, co my platíme do Evropské unie a co se nám naopak vrací, tak teď už se skutečně z těch jistých příjemců budeme stávat plátci. To je jedna věc. A druhá věc je, krize v celé eurozóně přivede euro a Evropskou unii skutečně na pokraji rozpadu, protože v případě, že se bude chtět té Evropské unie nějakým způsobem vystoupit Itálie, možná i některé další státy, tak nebude trvat dlouho a byl bych nerad, kdyby jsme byli poslední a poslední potom zasínali a všechno hradili. Takže já si myslím, jo, a ohledně toho hlasování, když jsme se to tedy snažili zařadit na pořad té dnešní schůze, tak těch lidí, kteří hlasovali pro, tak byl samozřejmě celý klub SPD, ale plus ještě teda někteří nezařazení poslanci a asi 3 nebo 4 lidi z KSČM. Jinak se buď zdrželi, nebo byli proti. Jak poslanci ANO, tak Piráti, ty byli teda téměř všichni proti, ODSka byla taky proti, ČSSD byla taky proti, v KSČM se spíše zdrželo, plus teda ty 4, KDU ČSL taky proti, TOP 09 taky proti, takže jak to, hlasovali? Když si to jdeme kolem a kolem, tak tady to nechtěl projednávat. Tak poslední otázka, velice krátká. Nevšiml jste si, jak hlasovali 2 členové Trikolory, kteří jsou v parlamentě? Čekejte, teď se podívám. Já si myslím, že byli také pro. Aspoň já si to. Myslím, že byli také pro zařazení toho bodu. Tak aspoň to. Pane poslanče, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku, neutíkejte mi, nechte se zapnuté, abychom to hned po přestávce nemuseli zase obnovovat. A ve 8:45 se zase ozvu a budeme si povídat dál. A vám, vážení přátelé, vy můžete psát už teď dotazy na pana poslance Kotena a připomínky, názory. A ve 8:45 budete moct i volat na známé telefonní číslo 731 720 756. A my si teďka dáme tu 4 hodinku přestávky, ano? Je po přestávce a já volám pana Kotena, slyšíme se? Ano, slyšíme se, právě jsem ti běhal. Tak dobrý večer ještě jednou, pane Kotene. Večer. Než dám prostor vám, vážení přátelé, mám ještě jednu otázku na pana Kotena. A ta otázka je, jak hodnotíte stav řecko-turecký? Já mám obavy, že to tam hrozí vypuknutím ozbrojeného konfliktu. Jak na to se díváte vy? Já to vidím velice špatně. A to z toho důvodu, že Česká republika vlastně k tomu řešení toho problému postavila, nevím, jestli i kvůli teda té krizi koronavirové, ale Polsko tam poslalo 100 vojáků polských, potom tam poslali ještě 100 příslušníků speciálních jednotek. Ty okolní státy okolo nás tam poslali nepoměrně víc vojáků, včetně Rakouska a podobně, a Česká republika. A nevím, nemám ověřeno, jestli skutečně těch 8 policistů tam odcestovalo. Jo. Tak je to poměrně dost velký nepoměr a řekl bych, že ta situace, která je na řecko-turecké hranici, tak skutečně, já bych se nebal použít to slovo, to už začíná pomaly, ale jistě přerůstat
ozbrojený konflikt mezi dvěmi státy, dokonce členy NATO. Ano, přesně tak. Z tohoto pohledu já to vidím velice, velice nepěkně a byl bych skutečně proto, aby to stanovisko, jaké k tomu zaujímá Česká republika, tak aby bylo jiné a aby bylo ještě podpořené nějakým vysláním buď policistů, anebo já vím, že vyslání vojáků, to by mohlo být bráno jako jakási agrese, nicméně bylo by to na základě odsouhlasení řecké strany, jakou pomoc oni potřebují a kolik potřebují skutečně na to zajištění bezpečnosti té svojí hranice, kolik potřebují lidí. Takže místo toho, abychom bojovali někde v Afghánistánu, v Mali a podobně tady na těch lokacích, tak já bych určitě uvítal, pokud by ti členové ozbrojených složek, kteří by tam mohli být vysláni, tak aby byli radši vysláni tady do té lokality, protože tam vidím, že se skutečně hraje o budoucnost Evropy. Ano. Zatím to Řekové dávají to tedy, bych řekl, skoro na jedničku s hvězdičkou, ale nevím, jak dlouho to vydrží. Ten tlak je enormní a Turecko se snaží v podstatě to, jak bych to řekl slušně. Turecko se snaží v podstatě bojovat na všech frontách a to tak, že dodává do Libye zbraně, vozí tam teroristy. To, co předváděli v Sýrii, tak to také nebylo vůbec pěkné. No a nyní ty nejhorší teroristy, které mělo na svém území, tak se snaží protlačit přes řecko-tureckou hranici směrem do Řecka. Takže já to skutečně vidím a pokud to nejde po souši, tak to jde po moři, nebo by to chtělo jít po moři. Naštěstí Řecko na to bylo připraveno a to své území chrání víc než dobře. Zatím ano. Tak teď se pustíme do otázek našich posluchačů. Dobrý večer. Odmítnutí vlády stopnout peníze politickým ziskovkám s odvoláním na to, že by to bylo bránění volného pohybu peněz, mě pobavil. Mám si to vysvětlit tak, že koalice nemá námitek proti vzniku politických neziskovek třeba z Číny, Ruska nebo Severní Koreje? Díky za vaši práci, pánové, píše Dan z Olomouce. Mě to překvapilo taky. Já musím říct, že všechny ty tisky, které my vkládáme do systému, tak například to stanovisko vlády, potom tam je pod nějakým označením třeba 1, 2, 3 a tak dále. To je to označení za lomítkem. A já, když jsem si četl to vyjádření k tomu našemu tisku, tak mě to skutečně pobavilo, protože podle nějakých evropských předpisů my bychom měli bránit volnému pohybu kapitálu, i když já si nemyslím, že nějaká dotace nebo dar neziskové organizaci je volný pohyb kapitálu, já bych to nazval trošičku jinak. Ale to, co bylo v tom skutečně napsáno, tak mě to pobavilo taky, ale bohužel ono to je spíš v pláči, protože tím vláda nepřímo přiznala, že jim je jedno, odkud ty neziskovky jsou financovány, anebo že to nechce vědět. Kdežto my to chceme vědět, odkud jsou financovány tyto neziskové organizace a kdo je platí, protože podle toho bychom věděli, kdo za nimi stojí. Samozřejmě. A kdo vlastně financuje tady ty nákladné kolotoče, co se tady dějí. Víte, největší paradox, pane poslanče, je, že pan Babiš se jich evidentně bojí, těch neziskovek. Pamatujeme přeci na to, vy jste to tam schvalovali, že paní ministryně Schillerová přišla s tím, že se těm neziskovkám politickým dá o 3,5 miliardy korun méně a okamžitě se ozvali Člověk v tísni, strašlivě řvali a pan premiér nakonec úplně otočil a já jsem přesvědčený, že paní Schillerová to neřekla sama od sebe, že to měla posvěcený od pana Babiše, ale jakmile začala řvát, ale ta neziskovka jedna z největších, která bere peníze, velikánské peníze od nás i ze zahraničí, tak se otočilo. Nezdá se vám, pane poslanče, že se vláda těch neziskovek bojí? Vždyť jinak by si má musela zatočit. Já se obávám, že tyto neziskové organizace mají své lidi v podstatě v celém aparátu různých ministerstev a různých úředníků, kteří jsou na různých ministerstvech
A je to tak obrovská, mocná lobbystická skupina, že tady s tou hydrou nějakým způsobem bojovat a sebrat jim nějaké prostředky je velice problematické. Navíc to je mnohdy schováno, to financování přes položky jednotlivých ministerstev, kde se to schovává za vědu, výzkum, vývoj a podobně. A tyto měkké projekty umožňují financování těch neziskových organizací skrytě, takže bohužel je nutné s tím něco udělat. My jsme uvedli v život, nebo chtěli jsme uvést v život jeden z prvních kroků, který by byl poměrně jednoduchý, nenáročný, a ty neziskové organizace by byly, nebo bylo by možné je nějakým způsobem veřejně kontrolovat úplně přesně stejným způsobem jako financování politických stran. To znamená, že by měli pouze transparentní účet. Nikdo by jim peníze nebral, nikdo by jim je nezdaňoval. To v Maďarsku tam šli ještě dál, protože tam na ty zahraniční příjmy uvalili ještě daň. Ano. Ale to my bychom ani nedávali. My bychom prostě jenom chtěli vědět, kdo je platí. A ani to neprošlo. Komu slouží ty neziskové organizace? Já si pamatuji ještě, myslím si, že ten film by dneska už nevznikl, nicméně určitě si pamatujete film Horem pádem. A byl tam takový rozhovor mezi pracovnicemi této organizace neziskové a myslím si, že tam diskutovala i myslím si, že Emilie Vašáriová a byl tam ještě náš legendární herec, který emigroval do Spojených států a později se vrátil pan Tříska. Věřím tomu, že někteří posluchači si tento záběr mohou najít na YouTube a je to velice poučné a vypovídá to naprosto přesně o té náplni těch neziskových organizací. A to si myslím, že ten český film byl natočen ještě v době, kdy to šlo natočit. V této době by určitě nevzniklo. Ano, teď už ne. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, a dobrý večer, pane Koten. Já mám na vás oba dva otázku, protože já se teď právě úplně třepu, protože jsem slyšela, že bude povinné očkování a ještě čipování. A vy se taky necháte čipovat a očkovat, protože tohle je normálně, když se bude očkovat, to je přímo smrt, protože ta bude normálně likvidovat lidské buňky a teprve budeme umírat na koronavir. A čipování, to je to samé, sledování na každém kroku. Když se nezlíbí lidi, tak si zmáčknou normálně tam ten svůj, ten a náhle dostanete infarkt, protože to bude prostě na elektrický křivot a oni, když se mu nezlíbí, vidí tam prostě rodný list, že už je starý, tak ho zabijou. Já se třepu úplně, protože to očkování, vy se fakt necháte očkovat, já radši umřu na ten koronavir, než abych byla čipovaná, to je koncentrát. Já se toho fakticky bojím, co pak takhle se to dělá s bílými lidmi, když na co nám tu přivedli ty muslimy, když nás bílých lidí je méně a mělo by ty lidé rodit, a ne aby jich takhle koncentrákem zabíjeli kvůli OSN, Kanady, Bruselu, protože tam je to, a ne z Číny, tady to ten koronavir, to je z Kanady, Ameriky, z Německa. Z Německa to převedl si normálně nemocný člověk schválně do Itálie a do Číny. Tak mi odpovězte, necháte se očkovat? Já teda ne. Já budu raději protestovat. Já to nechci, tady ten koncentrák. Odpovězte mi, já se celá chvějun. Dobře, naschledanou. Tak. Pane Kotene. Já to odpověděl úplně jednoduchým způsobem. My jsme tady kdysi dávno v České republice měli ústav očkovacích látek tady v Praze. Někdy v roce 1997 ty naše bezpečné očkovací látky, které se tady používaly leta, kde bylo mimo jiné i očkování proti tuberkulóze a podobně, to byly všechno naše vakcíny vyvinuté tady v České republice. A my jsme se toho z mě neznámého důvodu vzdali. To znamená, vzdali jsme se bezpečných očkovacích látek a nyní jsme závislí na západní provenienci. Bohužel ty vakcíny jsou udělané na trošku jiném principu, než jsme měli my dělané vakcíny a já osobně, pokud bych měl být očipován, tak já se rozhodně čipovat nedám. To je jedna z těch odpovědí na ten dotaz. A druhá věc, každý, kdo v dnešní době používá platební kartu nebo mobilní telefon, tak je v podstatě trvale sledován mobilními operátory. A máte několik možností.
samozřejmě nemít absolutně mobilní telefon nebo ho nenosit sebou. To samé, nemít platební kartu, nikde s ní neplatit. V případě, že budete žít pouze s hotovostí, budete žít úplně mimo systém, bez telefonního přístroje, mobilního, tak v podstatě jste nevysledovatelní. Ve chvíli, kdy máte mobilní telefon, máte platební kartu a platíte s ní, tak ty organizace, které spravují vaši platební kartu, ty mobilní operátoři, u kterých jste, přes které telefonujete, tak všechny tyto organizace mají vaše data, včetně Facebooku, včetně Google účtu u Gmailu nebo u Seznamu, tak všechny tyto organizace mají vaše osobní údaje a vědí, kde se nacházíte. To je tedy k tomu druhému dotazu, jestli jsou schopni vás sledovat nebo nesledovat. Ano, v dnešní době i díky těm technologiím, které v podstatě má každý člověk doma, používá je, běžně nosí sebou, tak je samozřejmě velice dobře sledovatelný. Co se týká očkování na různé nemoci, tak já bych byl skutečně velmi, velmi pro, aby i na základě tady té krize, kterou jsme tady měli s koronavirem, tak abychom tady v České republice měli náš státní nebo polostátní nebo prostě na nějakém principu založený podnik, který by zaprvé vyráběl české bezpečné vakcíny. Mohlo by to být i pro celou V4, pokud bychom se tak dohodli. A druhá věc je, abychom nebyli závislí na lécích a preparátech, na dovozu z Indie, z Číny a podobně, tak abychom tady měli i závod, který by byl schopen vyrábět tady ty léčiva. To si myslím, že by bylo velice dobré a měl by v tom mít určitě majetkovou účast stát. Protože stát by se měl starat o svoje lidi a nikoliv spoléhat jenom na to, že dovezeme potraviny, dovezeme léčiva, dovezeme respirátory a nic tady nebudeme vyrábět. My musíme být skutečně soběstační a musíme být schopni si vyrobit tady ty základní věci sami. Tak já se jenom k tomu očkování vyjádřím. Vím, že to uzákonilo Dánsko, až bude vakcína. Zatím ještě není vakcína. Já bych se tomu bránil a asi bych se nenechal očkovat z jednoho prostého důvodu. Stejně tak, jako odmítám se nechat očkovat na chřipku, protože se to očkování na chřipku a koronavirus, tedy COVID-19, je podobného ražení. To znamená, že bude mutovat a jestli se vrátí, a já jsem přesvědčen, že se bude vracet, tak zmutuje do takového, řekl bych, nesmrtelného, ne tolik smrtelného, smrtelné formy, takže jakékoliv očkování proti koronaviru, stejně jako proti chřipce, je na kmen té nákazy, která už proběhla v té epidemii. Ano, ano. A je to zbytečné, protože přijde něco jiného a na to očkování nefunguje. To říkali i lékaři, zodpovědní lékaři, a je to jenom kšeft mezinárodních světových farmaceutických lobby, ale jinak to očkování smysl nemá. Tak a u nás teda se hovoří o nějakém povinném očkování proti nemocem, ale zatím se vůbec nehovoří o povinném čipování, to paní Reno není pravda. Zatím se takový zákon nikde neopovinné. Je to dobrovolné ve Švédsku a tam si to chválí Švédové. No. Takže jdeme dál. Dobrý večer, pana Kotena, si vážím, ale ne se vším, co řekl, lze souhlasit. Případy nakažených v obchodních řetězcích jsou nejméně Kaufland, Lidl. Problém v takzvaném nízkém počtu nakažených vidím zejména v uvozovkách přesném zveřejňování Hausnummer, neboť testováno je naprosté minimum populace. Nepřekvapilo, kdyby reálně bylo nakažených i 10x víc. Otevřít hobby markety byla nezodpovědná pitomost. Jinde se váhá, a to je taky bez debat, ale na opatrnost je asi dál na místě, ne? Ptá se Jirka z Pardubic. Já si myslím, že tady to přesně to pán vystihl. Dá se říct, že ne všechny věci, které jsou ve statistikách, tak jsou naprosto přesné. Co se týká té infekce, tak samozřejmě souhlasím i s tím, že tady bylo daleko víc případů, a které už se táhly od prosince přes leden a únor. V té době tady samozřejmě žádné testování na koronavir nebylo.
A určitě jste si všimli ve statistikách, že se pořád říkalo chřipka, chřipka tady prostě řádí, teďka kulminuje prostě a všechno tady to. A já osobně si myslím, že částečně něco, některé případy byly chřipka a částečně některé případy už byl koronavir, ale samozřejmě s tím klasickým výsledkem, kdy u zdravého člověka se to skutečně projevilo jako nějaká 6-7 denní chřipka, kde teda těch 6-7 dní bylo skutečně blbě. Byl na paralenu, ležel, potil se, ale pak šel normálně pracovat, ještě sice týden 14 dní kašlal, ale my tu promořenost v podstatě můžeme už teďka nějakým způsobem zdiagnostikovat. Konkrétně tady v Praze začaly testovat soukromé firmy, že vám nabízejí u různých zdravotních středisek, já jsem to třeba teďka viděl na Proseku, můžete se v pondělí a ve středu nechat otestovat v nějakém rozmezí hodin s tím, že buď to vám zjistí, jestli teď v této chvíli máte protilátky, anebo jestli nemáte protilátky, anebo jestli jste už prodělal koronavir. Což si myslím, že je poměrně prozíravé a stát by k tomu měl přistoupit tak, že tyto testy by samozřejmě platil ze státního pojištění, protože každý z nás si platí nějaké zdravotní pojištění a měl by daleko přesnější čísla o tom, kolik lidí už tu nákazu prodělalo a má protilátky, a nebo neprodělalo. A myslím si, že ten obrázek by byl velice, velice o to vypovídající tím, že kdyby se otestovalo například 100 tisíc nebo 200 tisíc lidí v České republice, tak si myslím, že je to natolik reprezentativní vzorek, že by se z toho dalo vypočítat, kolik v celé České republice, samozřejmě v tom poměru i těch nakažených, kteří se zjistili a byli testováni, takže by se potom dalo zjistit i, kdo to prodělal, ale samozřejmě nebyl testován na koronavirus, ale kdo to prodělal. Jo. To si myslím, že by bylo daleko přesnější číslo a i tady v tom souhlasím i s tím volajícím, že tak by to mělo být a stát by tomu měl věnovat skutečně větší pozornost, aby se potom tedy zjistilo, u koho ty příznaky byly takto mírné, že ani v podstatě neregistroval, že to je něco jiného než chřipka. Já bych jenom dodal Jirkovi z Pardubic, že já jsem četl oficiální, řekl bych, vyjádření těch míst ministerstva zdravotnictví a krizového štábu, kde se opravdu uvádělo, že z těch pokladních na těch supermarketů byly pouze 3, které byly onemocněné, ale ti byly nakaženy doma. To znamená, že v té práci za těma kasama nebyla nakažena ani jedna, to jsem taky četl. Tak jestli někde máte, Jirko, informace o tom, že byla nakažena koronavirem některá pokladní, tak mi to napište třeba do mailu, protože podle oficiální zprávy byly jenom ty 3, které jsme tady uváděli. Tak a vemu další telefonát. Stište si prosím rádio a můžeme hovořit, už jste ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás a pana Kotena, Václav v Plzně. Já bych s panem Kotenem nesouhlasil jenom v tom, jako s těma zdravotnickýma, s tím zdravotnictvím, s tou výrobou léku a farmací prostě. Protože podívejte se, to, že by to bylo polostátní nebo nějaký takový pochybný, tak to je prostě cesta do pekel. Vidíme, jak prostě litium a takovýhle, to byl Geomet, nebo já nevím, jak se to jmenovala ta společnost, to byla státní společnost a najednou ona mohla prodávat státní majetek. Takže takhle to je všechno. Děkuji, hezký večer, naschranou. Naschranou. Tak ono to s tím litiem bylo jinak. Ono ho neprodávala, oni mají předtěžební právo, ale to je jiná otázka. Takže já jsem, pane Kotene, taky proto, aby ty výrobci těch kvalitních léčiv, vakcín, byly státní, ne polostátní, ale státní, aby byly státem kontrolované 100%, protože opravdu, a to mi potvrzují lékaři, s kterými se o tom hovořím, tak dřív ty
ty vakcíny byly mnohem a mnohem bezpečnější, než jsou dneska nyní, ale hlavně neexistovaly žádný ty velmi nebezpečné hexavakcíny. Já bych jenom doplnil tu věc. Já jsem samozřejmě měl na mysli ty klasické vakcíny, které my jsme tady měli, to znamená na TBC, ano, na neštovice a tak dále a tak dále. My jsme to tady nikdy neměli jaksi kombinováno, aby to dítě v základní škole nebo ještě v tom předškolním věku, aby dostalo 6 nebo 7 očkování najednou. Jo. To je z mého pohledu, to je naprostá zovadilost. Ano. Čtyřleté, tamhle čtyřměsíčnímu nebo šestiměsíčnímu dítěti, který má váhu mezi 5 a 6 kilama, tak aby se mu píchly prostě 5 nebo 6 kmenů různých virů a ještě z rtutí, s hliníkem, já nevím s čím vším do těla, kde teda největším orgánem na tom dětském těle je hlava. Jo. A jako tam skutečně může docházet potom k nějakému poškození mozku a tak dále. Ty děti jsou autistický a ačkoliv to všichni, kteří jsou příznivci očkování, tak to popírají, že to tak není, ale bohužel ty naše vakcíny byly vyráběny tak nějak, aby neškodily, aby pomáhaly. Ale bohužel ty vakcíny, které se vyrábí vzhledem k tomu, že se vyrábí na množství a na cenu v zahraničí, tak ty mají asi trošku jiné zadání a z mého pohledu očkovat dítě 5 různými viry naráz je prostě nerozum. Je nerozum. Je, to nerozum. To nemá sloužit k něčemu jinému. Já si pamatuju, že očkování probíhalo za běžné školní výuky, kdy tam prostě přijela doktorka se sestrou, naočkovala celou třídu nebo celou školu a odjeli. Bylo to zajištěné, jak bych to řekl, naprosto plošně. Taky jsme tady vymítili pravé neštovice, vymítili jsme zde tuberkulózu naprosto zcela a myslím si, že jsme měli celosvětové úspěchy tady v těchto nemocech, nebo v potírání tady těch nemocí. Takže skutečně my jsme pro kompletní soběstačnost České republiky, tak jak jsme ji znali kdysi, kdy jsme měli nějakou potravinovou bezpečnost, byli jsme soběstační, ať to bylo vepřové maso, hovězí maso a další komodity, které jsme měli, byli jsme bramborářská velmoc, si dovoluji tvrdit, a ty brambory nebyly samozřejmě pěstovány jenom k tomu, aby byly tady krmné brambory jako odpad, který vznikl při sběru. Byly to poškozené brambory, které se skrmovaly. Samozřejmě z těch asi 3,5 milionu prasat, které jsme zde měli, tak je tady zhruba 1,5 milionu. A co se týká krav, tak jsme tady měli asi 4,5 milionů krav a teďka jich tady máme asi, já nevím, aby mě někdo nechytal za slovo, ale okolo 2 milionů. Takže není samozřejmě ani produkce té biohmoty, která by se dávala na pole, ještě se to kolikrát přežene přes bioplínku, takže i z toho plynou ty následky, které tu máme, nedostatek vody, půda neabsorbuje vodu, pokud náhodou prší a v podstatě všechno na to navazuje. Hmm. Tak vemu další otázku. Zdravím do studia. Pane Kotane, myslíte, že vláda kromě navyšování deficitu se bude také zabývat snižováním zbytných výdajů, jak navrhujete? Z jakého důvodu se brání zdanit dividendy zahraničních korporací? Budou tyto vaše návrhy průchodné alespoň nyní, když by měl stát šetřit každou korunu? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše Hana z Jižních Čech. No, já bych byl velmi rád, pokud by alespoň vláda začala uvažovat o tom, že některé z těch našich návrhů by zakomponovala do nějakého jejich řešení s tím, že by se je osvojila. Já si myslím, že skutečně na těch správných místech je potřeba šetřit, je potřeba vybírat peníze tam, kde jsou a naopak z některých částí ekonomiky, kde prostě ty peníze ani být nemohou, anebo i ta krize zavinila, že spousta pracovních míst, které zde byly, tak už třeba neexistují, protože ta firma si nemohla dovolit platit 2 měsíce 70 nebo 60% platu těm lidem, tak prostě propustila, pokud to byla firma o 4 lidech s tím, že tam byl jeden jednatel a 3 zaměstnanci, tak samozřejmě, kde by ty peníze bral, pokud ta firma absolutně vůbec nevydělává, musí platit nájmy
a další věci. Takže já si myslím, že šetřit by se skutečně mělo, ale na těch správných místech. Jo. Tam, kde je potřeba investovat, tak je potřeba investovat a já se obávám jedné věci. To je to konkrétní situace, kdy osevní plány byly tvořeny někdy v pololetí loňského roku a jsou tady zase, jak jsem okolo Prahy viděl, lány řepky. Já tím, že řepkový olej jako v kuchyni nepoužívám, ale to, ta plocha, která tady je, tak to je spíše teda ta řepka určená jako metylester, jako průmyslová záležitost, která zase bude pálená v autech a bude se přidávat do té klasické nafty, která je teďka na historickém minimu. A my tady budeme pěstovat prostě pořád řepku a budeme to furt lejt do té nafty, aby jsme ničili ty naftové motory a budeme se furt tvářit ekologicky, ale nakonec na podzim, když se příroda teda zeptá zemědělců, co jsme dělali přes léto, tak se zjistí, že nemáme brambory, že nebude odkud dovést. My tady v současnosti nemáme pracovní sílu, která by chodila do kravínu, protože Ukrajinci odjeli na Ukrajinu a dneska tady nemá kdo dojít krávy. Nemá se tady kdo starat o zvířata a co se týká těch prací jarních na polích a podobně. Tak já alespoň pokud si pamatuju statistiku, která tady byla někdy před rokem 1989, více jak 30% populace pracovalo zemědělství. Pane Kapale, v současnosti tady z české populace dělají 3% zemědělství. Já to vím, moc dobře to vím. Takže to je desetina lidí, kteří pracovali v zemědělství. Já vím, že efektivita se zvýšila, máme tady daleko větší traktory, které obdělají daleko větší lány. Máme to tady zintenzifikované, nebo jak se říká, ale já tomu už neříkám zemědělství, ale v podstatě chemická výroba, protože my do těch polí lejeme různé směsi, ať to jsou živiny nebo postřiky proti škůdcům a tak dále. A bohužel potraviny už se, já bych řekl, že potraviny tady přestávají být i z hlediska těch postřiků bezpečné pro lidi. Poživatelné. Já se vás zeptám, pane Kotene, jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi biofarmou a normální zemědělskou farmou? No ale spod to jsem deklaroval, tak tam by mělo být všechno bio, mělo by to být hnojeno hrojem, neměly by tam být žádné pesticidy, herbicidy používány a podobně, ale jestli to tak je, to já nejsem schopen skutečně ověřit. Odpověď je velice snadná. Normální farmáři tam lejou chemii přes den a biofarmáři v noci, aby nebyli vidět. Tak třeba bychom někomu škodili. Já pořád věřím tomu, že kdo skutečně to dělá pro radost a dělá to s láskou a je tady spousta takových drobných zemědělců, kteří skutečně pěstujou ty potraviny tak, jak se to dělalo kdysi a ty políčka mají udělaný pěkně a úhledně. Tak věřím i tomu, že tam ty potraviny budou daleko lepší a budou i těm lidem daleko víc chutnat. Je spousta soukromých menších farem, kteří dělají ty své farmářské výrobky, dělají to tak, že to dělají starou metodou, to znamená do uzeného bůčku nebo do uzené kotlety nedávají rychlo sůl, nakládají to skutečně v chladicích zařízeních na 6 neděl, tak jak se to dělávalo ještě za našich dob. No a potom to je úplně jiná chuť, to je prostě, je to se nedá vůbec dobrávat s ničím, pane Kopale. Jas, já vím. Ale bohužel to většinové, co si kupujeme v těch hypermarketech, tak je to samozřejmě potravina, ale nedává to tomu tělo ty živiny, které by si to tělo zasluhovalo. Tak mám tady další SMS-ku. Pane Kotene, asi budu zlý, ale toto téma už tu bylo. Třetí vystoupení Jirky Kobzy na Svobodném vysílači už bylo na mne přes příliš. Ať má tedy svobodu, ale vy zůstaňte prosím náš. Prosím, píše Josef Žižka. Já jsem teďka úplně nepochopil dotaz. To je prosba, že Jirka Kobza už byl třikrát na Svobodném vysílači, který neustále na SPD zvrací doslova. A tak Josef Žižka prosí, abyste vyzůstal náš, tedy abyste zůstal hostem Svobodného rádia. Takhle to myslí. No, tak to já samozřejmě zůstanu velice rád. Já sem chodím velice rád, jsou tady bez mě. Vždycky velice rád. Tématům vy máte
perfektně připravený vždycky vysílání a já samozřejmě jsem připravený. Tak tady přišlo další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Pane Kotene, čemu se divíte, že malé krámky a drobní podnikatelé nemohou dnes podnikat a velké řetězce vesele obchodují? Vždyť půlka vlády jsou globalisté působící v Aspen institutu. Tito lidé, co jsou proti národním státům a V4 určitě nemají za úkol od svých páničků podporovat drobné živnostníky, ale naopak podporovat oni nadnárodní společnosti. Co vy na to? Děkuji, ptá se Jaroslav. Já pokud se dívám do sociální demokracie, tak samozřejmě máte naprostou pravdu, protože myslím si, že to byl i jeden z důvodů, proč Jarda Foldyna tam už nemohl být déle, nemohl tam déle setrvávat. Tam je spousta lidí, kteří jsou na ministerských pozicích a v podstatě to jsou lidé, kteří absolvovali Aspen Institut, jsou na ministerských pozicích, na klíčových pozicích. Já si myslím, že všichni víme, o které ministry jde a samozřejmě plní nějaké zadání a to zadání se nám nemusí líbit, ale věřím tomu, že voliči to vidí a příště už je skutečně nikdo volit nebude. My jsme jako SPD v podstatě vznikli z toho odporu proti tehdejší Sobotkově vládě, která byla... Já, pokud se pana Sobotky někdo na něco zeptal, tak on vždycky tak perfektně odpověděl, vyhýbavě, že vůbec neodpověděl na otázku, ale vždycky něco řekl. A to byl jeden ze základních, to byla jedna ze základních věcí, co mě přimělo skutečně už se jenom nečinně nedívat na to, co se tady děje, ale co mě přinutilo skutečně něco aktivně udělat a zapojit se do politické práce a prosazovat ty naše názory, protože Tomio Okamura s programem mě oslovil natolik, že skutečně jsem nemohl už zůstat stát někde v poutě a čekat, co zase sociální demokracie vybere. Takže to je i odpověď na to, proč vlastně vzniklo SPD. No protože kdyby to ČSSD dělalo dobře a bylo pro lidi, no tak by ho lidi volili a neměli by 7%, 3% a teďka možná ještě méně. Tak píše pan J. Vanda z Praha, tak znamená, opakuji, není to Tomáš Vandas, je to jenom jmenovec. Opět se blíží nějaké volby. Poraďte nám, kteří by chtěli volit a máme podobné vize jako vy. Ale SPD i za předpokladu vysokých preferencí způsobí, že se ten zbytek, včetně ANO, semkne a bude jejich návrhy a činnost blokovat. Během dneska jste asi dvakrát takovou situaci zmiňovali. K nějaké změně může pomoci opravdu nějaká vnější síla, například Itálie. Takže poraďte, nemáme volbu, jinak děkuji za trvalé kvalitní program. Víte, my máme připraveno spoustu věcí, které bychom chtěli realizovat. Samozřejmě ta podpora občanů, kteří nás budou volit, je pro nás naprosto stěžení pro to, aby jsme z toho mohli ty věci pro lidi prosadit. Těch nápadů, když už vidíte potom, jakým způsobem to funguje, tak těch je většina naprosto klíčových pro to, aby Česká republika jako taková ekonomicky prosperovala, nezadlužovala se a ta politika by byla dělaná tak, aby daně, které při svém výběru mají na ten výběr větší náklady než na tu vybranou daň, tak aby se zrušily. Je totiž naprosto nesmyslné vybírat nějakou daň, když ty úředníci, kteří tu daň spravují, vybírají a kontrolují, vlastně stojí daleko větší náklady. Takže už tady na tom by se mělo začít od začátku šetřit. Udělat si seznam věcí, které státu nic nepřináší, jenom ho zatěžují zbytečnou byrokracií. To je první krok. Další kroky, my vyplácíme spoustu sociálních dávek, ale ty sociální dávky bohužel nejsou podmíněny a nejsou adresné pro toho, kdo je skutečně potřebuje, ale jsou plošné. My jsme to už navrhovali, ty daně, které jsou odváděny do systému, tak jsou odváděny lidmi, kteří pracují, vydělávají, platí daně. A zároveň, bohužel, jsou vypláceny i lidem, kteří nikdy nepracovali, nejsou k tomu nijak nuceni
a nejsou dokonce ani nuceni, aby jejich děti chodili do školy, aby se něco naučili a potom byli schopni v produktivním věku živit své rodiče. Takže my tady ten systém skutečně musíme změnit. Ty daně se budou muset skutečně používat tak, aby byly efektivně používány pro ty lidi, kteří celý život pracovali, a ne pro ty, kteří nikdy nepracovali a nikdy nebudou pracovat. To je naprostý základ. A naopak ti lidé, kteří nikdy nepracovali, tak se toho budou muset naučit. To se nedá svítit. Přesně tak, teď to říká starý přísloví, že bez práce nejsou koláče, že? No, to už je poměrně starý přísloví. Ano. Další otázka. Dobrý večer, jen na okraji. Když jsem před 2 týdny se v lékárně ptal na digitální teploměr, paní lékárnice mě ujistila o tom, že byly již většími organizacemi vykoupeny už před 2 měsíci, tedy v lednu. Takže pokud to je pravda, co se nám lhalo a možná to celé bylo připraveno, kdo ví, jen tolik děkuji, Marian K. ze Severní Moravy. Takže už v lednu vykoupili u ty lékárny nějaké korporace teploměry. Ale já vím, pane Kotene, o tom, že v lednu právě, ještě v době, kdy už se vědělo o tom, že ten koronavirus začíná řádit v tom Wuhanu, takže právě Čína tady klasicky, obnormálně klasicky nakupovala zdravotnický materiál, kterého jsme tady měli poměrně dost a bylo usouzeno, že ho nebudeme potřebovat, tak se to prodalo. Je to možná i ty digitální teploměry. No a pak samozřejmě přišel ten koronavir i k nám, no a možná, že nám Čína prodávala naše roušky, které my jsme jim prodali za, řekněme, 5 korun a ona nám je prodává za 9. Byly tady nějaké informace, objevilo se to ve sdělovacích prostředcích, že na to dokonce upozorňovala Bezpečnostní informační služba, tuším, že jsem to četl buď na Aktuálně nebo někde. Jsem to četl, že byla vláda upozorňovaná na to, že tady dochází k nějakému skupování zdravotnického materiálu, včetně těch teploměrů. Ale já samozřejmě to nemám jak ověřit. Byla to zpráva v podstatě na webovém portálu a můžeme z toho vycházet, že něco takového se zde mohlo dít. I samozřejmě za účelem toho, aby nějakým způsobem si tam vyřešili svůj problém, protože tam třeba dostatek těch zdravotnických věcí neměli, to já dokážu posoudit. Na druhou stranu, bohužel, naprosto selhalo ministerstvo zdravotnictví a potom i ty další nemocnice, fakultní nemocnice obvykle, které jsou financovány z rozpočtu ministerstva zdravotnictví, nicméně ty krajské a okresní nemocnice, tam je obvykle zřizovatelem kraj, a tam potom to zase podléhá nějakému tomu manažerskému řízení a ty manažeři jsou obvykle odměňováni podle toho, jestli nemocnice je v červených číslech, teda v zelených číslech, anebo v červených číslech, to potom odměňováni nejsou. To znamená, nikdo si moc velké zásoby zdravotního materiálu nedělá, tak aby to vždycky vycházelo jakoby do plusu. A dalším problémem v případě, že vznikne potom taková krize a ten zdravotní materiál tam není, no tak víme, jak to dopadalo tady, že jo. Takže já si myslím, že tady před příchodem této krize, takže ministerstvo zdravotnictví v podstatě nějakým způsobem nevyhodnotilo tu situaci tak kriticky a bohužel na to ty zřizovatele i ty svoje manažery těch svých nemocnic fakultních neupozornila. Potom vznikl samozřejmě s tím, že se ty prostředky používaly daleko ve větší míře, tak vznikl ten problém, že tam byl propad v těch dodávkách. Hmm. Bohužel. Tak další dotaz, zajímavý. Dobrý večer, pánové. Tady Ondřej z Mikulova. Přiznám se, že vás poslouchám teprve chvilku, neboť jsem rekonvalescentoval svůj zlomený krček jízdou na kole od místního rybníku, ve kterém jsem si dal už pár temp. Voda už je fajn. 2 věci. Musím potvrdit výskyt také hodně zvláštní chřipky, kterou jsem chytil od svého otce, tomu je 65 let, který vypadal doslova na umření. Příznaky doslova podivné, neobvyklé, ale on se z toho dostal a já jsem měl takový lehčí průběh. Bylo to na přelomu ledna a února. Bůh ví, jestli to nebyl už ten covid. Takovéto zvěsti se šíří ze všech stran po celé republice. A za druhé, rád bych se otázal pana Kotena,
jestli neví o další zvýšené vlně zájmu o zbrojní průkazy. Například jeden můj kamarád, který zbrojní průkaz, ale i řidičský průkaz dlouhodobě odmítal a najednou otáčí a má zájem o oboje. Moc děkuji za relaci, přeji hodně zdraví všem, píše Ondřej z Mikulova. Tak té chřipce. Můžu vám říct, pane Kotane, já jsem koncem února dostal chřipku a byl jsem pomalu na umření taky. Mělo to strašlivý kašel, takže jsem měl úplně podebraný celou bránici a nepomáhalo na to vůbec nic, až mi potom jeden můj známý doktor poslal Tamiflu. To je ten známý lék na prasečí chřipku. A to Tamiflu mi opravdu pomohlo, ale jinak já jsem tu chřipku měl naprosto strašlivou, protože já se většinou, když jsem měl chřipku, tak jsem fungoval, ale tentokrát jsem, jak se tomu říká, padnul na lůžko. Já jsem ležel a že to nemůžu vydržet nikdy v posteli. Tak mi bylo zlé. Těch chřipek už jsem měl několik, ale takhle zlou, taky na přelomu února a ledna a února jsem ještě neměl. Tak jsem si to taky říkal, jestli už to nebyl ten koronavirus, protože ten kašel byl dusivý, suchý a nedal se ničím zastavit, žádný kapky nepomáhaly. Tak co by na to? No, já jsem měl bohužel naprosto stejnou zkušenost v tom letošním roce a všichni, kdo byli v okolních kancelářích a v podstatě z té poslanecké sněmovny byl málo kdo, kdo by takhle nekašlal. Protože máme naprosto efektivní klimatizační jednotky a tady pokud je nějaká bakterie nebo virus, tak věřte tomu, že to mají úplně všichni. Ano, ano, ano. Na druhou stranu já to teďka odlehčím. Vzhledem k tomu, že my máme imunitu, tak my jsme to všichni přežili. Ale teďka to vrátím do té nějaké polohy. Já musím říct, že ten letošní kašel, co jsem měl, tak byl skutečně velmi zvláštní a měli to všichni, kteří byli tady z kanceláře a prodělali to, já nevím, někdy od toho konce prosince až přes ten nový rok a pokračovalo to nějak až do toho přelomu leden únor. Jo. Postupně prostě šel jeden za druhým. Musím říct, že jsem se na to nechal napsat. Antibiotika ty mi skutečně nezabírali. No, a já vzhledem k tomu, že dlouhodobě jsem se léčil na astma a tak dále, tak já dlouhodobě užívám v tomto období vysoké dávky vitamínu C. Pro posílení imunity užívám vitamín D a ještě to doplňuji vápníkem, hřčíkem, zinkem a omega-3 mastnými kyselinami. To jsou v podstatě čtyři věci, které užívám dlouhodobě. A já jsem se dočetl, že přesně tyto látky, které stabilně užívám, tak napomáhají k nějaké rychlejší rekonvalescenci v případě chřipkového anebo takového virového onemocnění, které se tady mohlo vyskytnout. Nejsem schopen posoudit, to si myslím, že posoudíme, až půjdu na ten test na protilátky. Na COVID-19, jestli jsme to tady měli nebo neměli, já to nevím. Já taky nevím. Bylo mě blbě jak malýmu psovi, ale díky tomu, že jsem používal tady ty podpůrné prostředky, tak jsem se toho zbavil asi za 5-6 dní. Ale ten kašel stejně přetrvával minimálně 3 neděle. Ano, strašlivý. Mně teda antibiotika tady ty věci nepomáhaly. A tak no mě taky ne. Ten kamarád mi poslal Tamiflu a já jsem to Tamiflu užíval 3 dny a po druhém dni se mi výrazně ulevilo, kromě kašle samozřejmě, ten trval 3 neděle. Ale takže já jsem nebyl schopný se zvednout, tak to mi pomohlo. Takže uvidíme, jestli to opravdu bylo tohle. A teďka ten druhá část dotazu. Zdali nezjišťujete zvýšený zájem o zbrojní průkazy? No tak já si myslím, že už to tady trvá poměrně dost dlouhou dobu, ten zvýšený zájem i samozřejmě, co se týká počtu registrovaných zbraní, které jsou registrovány. My tady máme okolo zhruba 300 tisíc držitelů toho zbrojního průkazu a myslím si, že tady je někde mezi 800 a 900 tisíci zbraní tady v České republice mezi legálními držiteli zbraní. Já si myslím, že to je takový celkem rozumný trend, protože chci tady říkat, že selhává náš systém bezpečnostních sborů, nicméně
může se stát, že v případě nějaké větší krize, větší nákazy anebo nějakého přelití migrační vlny do Evropy, že nakonec ještě bude dobře, že tady budeme mít zákon o domobranách, o jejich využití pro složky ministerstva vnitra. A myslím si, že každý člověk, který je ozbrojený, je odpovědný a má skutečně všechny ty kvalitativní předpoklady pro to, aby mohl být držitelem zbraně. To znamená, nebyl trestán, je to slušný člověk, tak myslím si, že to přispěje ke zvýšení bezpečnosti v České republice a my skutečně nejsme schopni nyní předpovídat, jaká bude situace, co se týká řecko-turecké hranice. Já bych byl velice rád, pokud bychom jako Česká republika podpořili tu snahu o ochranu hranic a nějakým způsobem aktivně podpořit. To znamená, aby tam byli vysláni buď policisté, nebo v případě, že by se to dalo zařídit, aby tam šly naše vojenské jednotky, aby tam pomáhali s ochranou hranic v Řecku, tak samozřejmě já bych byl jedině rád. V případě, že se to nestane, ta hranice bude porušená nebo se najde nějaká jiná trasa, ať už přes Albánii, protože Evropská unie, jak jste si všimli, tak vyzvala nějaké další státy tam na Balkáně na vstup do Evropské unie. Když si to tak, jak si ty kroky pro to přistupování do Evropské unie přehrávám, komu by to prospělo, tak samozřejmě by to přispělo proto, aby se tam dali vytvořit nějaké nové migrační trasy. Takže my musíme být připraveni skutečně na všechny eventuality a já bych tady asi úplně nechtěl, není na to zatím teďka v této krizi ještě čas, ale opravdu bych byl velice rád, pokud by vláda zvážila vybudování nějakého ženýně technického zabezpečení na naší minimálně jižní hranici, protože po vzoru Maďarska víme, že čekat až na tu úplnou krizi, až už je téměř pozdě, tak nejsem si jist, jestli u nás v České republice by na to byly ty lidské zdroje, aby se to dalo potom postavit v tak krátkém a rekordním čase a v té kvalitě, co mají Maďaři. Taky pochybuju. Tak máme už po 9. hodině, pane Kotene, budeme končit. Já jenom tady krátký vzkaz od Jana Solomouce, že taky potvrzuje zvláštní a divnou chřipku s masivním kašlem a vysokými horačkami na začátku února a to jak v rodině, tak i u známých. Takže ano, je to velice zvláštní. Tak to by bylo úplně všechno dneska. Pane Kotene, já vám děkuji, že jste si i v době zasedání z Poslanecké sněmovny na Svobodné rádio udělal čas a jsem rád, že jsme si tady mohli popovídat. No a já se zase za nějaký čas ozvu a zopakujeme si to. Samozřejmě s jinými tématy, já už doufám, že budou trochu příjemnější, než je koronavir. Já vždycky, když jdu večer do Ledničky, tak mám pocit, že tam na mě vyběhne Lucie Borhyová a říkat něco o koronaviru, takže to je jen tak pro odlehčení, jinak moc děkuji. Velice moc se na vás zase těším a moc děkuji za to, že jsem u vás mohl vystoupit. Takže ještě jednou děkuji a mějte se krásně a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad s panem Radkem Kotenem a my si dáme teď nějakou písničku na závěr a dáme si Kanohavicu a Eurocards a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a zvu na zítřek, kdyby tady měl po Skypeu samozřejmě být pan doktor Ivan David, náš, řekl bych, nejlepší europoslanec. Takže to už bylo ode mě všechno a přeji dobrou noc.